Já jsem jmenuji Rastislav Škuta a jsem ředitelem firmy Ingetim Česká republika. Naše firma je elektroinženýrská, projektuje, dodává a uvádí do provozu investiční celky. Pracujeme hodně na export, asi 60%, 40% pracujeme pro domácí zákazníky. Když jsme byli přizváni a k tomuto projektu, tak jsme nás zaujalo nejvíc to, že se měl zabývat rozvojem konkurenčních schopností firem. A na druhé straně byl to evropský projekt. Pro nás poprvé jsme chtěli zkusit se do něho, do takového projektu zapojit. Tak z tohoto pohledu myslím si, že podstatné bylo, že jsme teda museli jaksi jet podle harmonogramu projektu, který byl téměř 3 lety a v podstatě nás nutil k tomu, aby jsme se zabývali otázkami, kterými v normálním chodu firmy, kde se zahání zakázky, realizují zakázky a nad strategickými otázkami není příliš čas se zamyslet. Takže to si myslím, že bylo nejzásadnější na tomto projektu a na celé vývoji. Tak jak jsem již říkal, jedna věc, která byla velice důležitá, že jsme vyčlenili čas po celé 4 roky, management pravidelně se scházel a zabýval se otázkama, na kterém v běžném životě není čas. To znamená, že jsme se věnovali strategii a těmto otázkám. Jedním z takovým velmi důležitým výstupem konkrétním byl výstup z diagnostiky naší firmy, kde samozřejmě jsme podrobně analyzovali hlavně ty oblasti, kde jsme teda dosáhli nízké skóre. A jedním z těch výsledků bylo přenos informací ve firmě a práce s informacemi. Takže jedna z takových projektů, který z toho vyplynul, bylo implementace a vývoj nového informačního systému, kde jsme v podstatě během 2 let nasadili nový informační systém, který jsme doplnili i několika moduly, které samozřejmě ERP neobsahovali a které jsme považovali za podstatné. Jedním z těch modelů bylo plánování kapacit, protože toto je otázka, která pro naši firmu, kdy jsou projekty velké, malé, které se časově překrývají a prostě optimálně naplánovat kapacity, aby ty oddělení nebyly přetíženy nebo aby měli dostatek práce, je, bych řekl, skoro na hranici umění. Takže to byla jedna věc. Druhá věc, která byla velice zásadní, že samozřejmě věnovali jsme se strategii a velice se nám líbil modul vizuální strategie, kterou jsme prodiskutovali s Jumitem na naší schůzce, která byla v Ostravě. A na základě tady té konzultace jsme potom tu naši strategii, kterou samozřejmě jakousi máme, ale v písemné formě, tak jsme ji přepracovali do té formy vizuální, kterou jsme samozřejmě diskutovali, upravili ještě a v závěru jsme ji dali všem spolupracovníkům k dispozici, takže dneska si myslím, že všichni na firmě vědí, kam chceme jít a kam jdeme. Takže vlastně projekt Future SME byl první takový transformační projekt, který jsme absolvovali za celou historii firmy. Za těch 18 let vlastně první projekt tohoto typu manažerského, který jsme implementovali, byl ISO 9001. Pak jsme pouze studovali program, který byl implementován u našeho největšího zákazníka, tady lokálního ArcelorMittal Ostrava, kde v podstatě oni měli mezinárodní program zvaný Continuous Improvement, takže my jsme ho trošku studovali, nicméně jsme ho jaksi neabsolvovali a neimplementovali, takže vlastně Future SME byl první jakýsi ucelený program, který vlastně by měl zvyšovat naši adaptabilitu a naši konkurenční schopnost. Takže v každém případě ten projekt Future SME můžu malým a středním firmám doporučit, protože jak už jsem v celém rozhovoru říkal, prostě podstatné je si vytvořit čas na to, aby se firma nebo management firmy zamyslel teda nad strategií, nad takovými zásadními otázkami, což v tom každodenním životě je problém. A samozřejmě tento projekt management vede k tomu, aby se zamyslel nad jednotlivými moduly, aby si provedl prostě diagnostiku, to znamená, aby si vlastně udělal jakýsi audit firmy z tohoto pohledu. Ty výsledky jsou někdy zajímavé a prostě je to samozřejmě námět k těm zlepšením a celý ten projekt vede k tomu, aby prostě ta firma se adaptovala, rozvíjela prostě na trhu.